Je to tak, a protože je čtvrtek, tak se nejenom slyšíme na vlnách dvojky, ale také se vidíme s těmi, kteří dorazili do Radio Café Vinohradská 12. Evidentně se teď vidíme i s těmi, kteří mají třeba sociální sítě, mají Instagram, a my jsme začali vysílat živě i tam. Takže pokud máte chuť, můžete nás vidět svým dnešním hostem. My si to blízké setkání dneska tak jako nařežeme, přišroubujeme, upravíme, uděláme, řekla bych, jako ale úplně, že na míru. Jo, přátelé, úplně na míru noska. Tak ho vítám v Radio Café Vinohradská 12, můžete mu i zatleskat, ať posluchači slyší, že opravdu jsme tu živě. Míro, ty mi prosím tě jenom řekni, jak to, že nemáš jednu ze svých květovaných kšiltovek. Protože jsem si myslel, že to je v rádiu a že to nebude vidět, tak jsem si ji nevzal právě. Hele, je to tak v 21. století, že je to v rádiu a je to vidět. No, dneska už je vidět všechno, no, takže... Je to tak. A tak to bude až do 12. hodiny s Mírou Noskem na dvojce. Český rozhlas dvojka. Dnes s mým milým kolegou Mírou Noskem, vy ho znáte dobře jako herce z filmu, znáte ho z divadla. Určitě není tajemstvím pro ty, co sledují víc, že Míra patří mezi šikovné a zručné herce. Prostě umí vzít do ruky šroubovák, kladívko a ještě to i dobře vypadá. Je milovník fauny i flóry a nemůžu říct, že začal fušovat, protože to slovo jako ukazuje, že to nejde. Ne, začal se porozhlížet, to je lepší i po profesi režiséra a možná i k tomu v našem povídání dojde. Hezké dopoledne, Míro. Hezké odpoledne, dobrý den. Hele, v podstatě nám ten nový rok začal, je 12. to jsme ještě krátce, takže já myslím, že se hodí zeptat se tebe a právě tebe, protože já tě trošku znám. Jsi prosím tě muž, který má nějaké předsevzetí? Vytvářím ty předsevzetí a jakoby jedno z mých předsevzetí je dodržovat předsevzetí, protože to je takový, a teď jsem o tom viděl krásnou reportáž, kde se říkalo, že jsou ledňáčci ty ptáčci a pak ledňáčci jsou ty lidi, kteří si dají ty předsevzetí a jak člověk ledňáčkem bývá obecně zhruba tak od jedné minuty až třeba do 3 dnů bývá ledňáčkem a pak to zmizí celý, jo, tahle ta schopnost. Tak jak je to 12. ledna, když už není 3. Proto já si nedávám předsevzetí právě 1. ledna, ale zkouším to tak většinou kolem 10., 11., 12., že už jakoby se vymaním z toho sektoru těch ledňáčků. No a teď jsem si dal předsevzetí, protože moc jakoby můj život moc nemění jako normální úplně přesně, abych to vysvětlil, že normální člověk vstane, že jo, teď jako se třeba nají, dělá nějakou práci, pak se zase nají, pak dělá zase nějakou práci a pak třeba jde spát, aby zase byl fresh na druhý den. Já nevstanu, nenajím se, pak dělám nějakou práci, potom už je většinou večer, tak odehraju představení, už je noc, potřebuju se nad tím rozmyslet, nad nějakým třeba panákem nebo nápojem nějakým různým a najednou je ráno a to už zase jakoby vstávám, ale nejím a to. Tak jsem si řekl, že bych to změnil a udělal v tom nějaký režim a začal jsem krabičkovou dietu. Potřebujeme, že podívat se na Míru Noska, jo? Ne, a pozor, k tomu krabičková dieta. Tady je malinká vaníčka na malinkým člověku. No a takže jsem začal krabičkovou dietu a vůbec jsem ale nevěděl, co jsem si tím způsobil. Tak kromě toho, že se to nedá jíst, že to jídlo je jako pekelný úplně, že to je jako peklo. Ty nejseš jejich tváří, viď? Teď už ne, právě teď už ne. Ale jakoby tím myslím, jako, že pro mě, že prostě já jako nejím, takže cokoliv, co se jí, tak se pro mě nedá jíst. Jakože. No, ale zvláštní věc, já jsem zjistil, že já jsem to udělal hlavně proto kvůli té pravidelnosti, že prostě jíš třeba jakoby víckrát denně, musíš vstát, aby ses mohl nasnídat, protože snídaně se dělá ráno, ne odpoledne, tak je to lepší vždycky. No a takže to dělám jako třetí den a v podstatě si připadám, že jsem se jako zbláznil úplně, protože třeba jsem, první den jsem se motal reálně, jo. Druhý den jsem začal přemýšlet jako žena a teď jako jsme třetí den a já jakoby přemýšlím jako žena a ještě se motám, takže já třeba si myslím, že to je super pokec jako s tebou tady teďka. Takhle s tebou to je vždycky super pokec. Navíc teda, no a když už říkáme jako holky. No, tak... Konečně začínáš myslet jako žena, přitom tě doteďka stále obsazovali jako muže, který... Jasně, no. Ano, no, ty stále, a já teda já mohu homosexuální žena teďka, říct si z našich zájezdů, že myslím, že ty jsi chlap, tak jako... Už prostě... ne právě, už ne, třetí den. Už... Ale já to mám jenom, jsem si řekl, na měsíc, pak zase budu normálně chlapák strašný, jo, tohle to... A i se teda třeba ráno vážíš, když si teda ta žena... Ne, to vůbec ne, já to mám jenom tak kvůli to ještě tomu... nemyslíš jako žena.
Já se ráno vážím. Ježíš, ona teď, tak já se jdu zvážit a až bude písnička, půjdu se zvážit. No, ale já jsem to udělal právě spíš kvůli té pravidelnosti, aby bylo jakoby míň třeba nápojů a víc jídel. Jakoby. A za ty 3 dny je už méně nápojů? Já jsem přestal kouřit, pít a všechny tyhle věci. Vážně? No, nejím cukr, no já se neobdivuju, mě strašně špatně. Ale, a není takže, to jenom detox? Že je vidět, jak to tělo se cítilo? Proč hned jakoby kazit příhodu pravdou? Samozřejmě, že to je detox prostě, ale převlečený za jídlo, jako. Ne, ale já jsem opravdu jako, pozor, to bylo pro mě neuvěřitelné, já jsem nevěděl, co všechno se dá jíst a prostě jsem přišel na to, že je strašně moc jakoby jídel různých, protože ta dieta obsahuje jakoby vlastně 6 jídel. Jako, je vyvážená. To ještě nevím přesně, protože třeba hned druhý den se mi povedlo, že jsem měl snídaní k obědu a svačinu k večeři, takže já, zatím mi to ještě úplně mě to nefunguje, ale já se do toho dostanu snad, než se zblázním. Tak jsem ráda, že jsem tady s kolegyní Mírou Noskem na kávičce v Radio Café Vinohradská 12 s vámi. Prosím tě, to je jediná taková moje, vlastně už dlouho tu otázku mám, nikdy jsem ti ani v šatně nepoložila. Ty si z toho děláš legraci, že teď často budeme v dámský šatně, točíš, takže ano, tak máme vždycky ty společné šatny, že točíš tedy často ty geje, že tě to provází už od účastníků zájezdu, neustále vlastně odpočky, ale mě ti zajímá, protože jsem neviděla všechnu tvojí práci na světě, musel jsi někdy točit i třeba nějakou jako intimnější kontakt s mužem, nebo to je pořád jenom, že hraješ takovýho jako... Já nehraju takovýho, jak to děláš. Já hraju normálního, jenom akorát chodí s někým jiným, než se počítá s tím. No a měl jsi někdy jako třeba neměl, intimní neměl, scén? Tensko, neměl. To no dobrý, celý... tak nějaký cumlání s Aďou Jastrabanem, to se nepočítá. To je jako... Počkej, fakt jsi třeba musel líbat někde s někým? No ale to bylo jenom jako, že na přivítanou, než jsme odjeli na ten zájezd tenkrát v těch účastnicích. No ale jinak celý. Neměl jsem žádnou, neležel jsem s chlapcem žádnou. Jo a ještě si pamatuju v jednom filmu, teda pravda, tam jsem jakoby vlastně hrál teplýho učitele a měl jsem poměr se studentem, který to je zvláštní, taky byl teplý, tak a tam jako byla nějaká scéna, že se máme líbat, jo, a teď to, on byl ten herec, nebudu zbytečně říkat, kdo to byl, aby se Petr Venčura nezlobil, a tak on byl jako mladinký úplně, moc jsme se neznali a teď on se jako hrozně vehementně to líbání, který my se ve škole učíme jako 8 takovou dělat, že? Tak on nějak mu to šlo daleko líbe, bych řekl, že byl šikovnej v tom. Mě to zaskočilo, i když já jsem měl chtít jeho, ale najednou se ty role vyměnily. No a tam teda jsem si říkal, ten teda hraje a pak jsem zjistil, že nehraje teda. No, tak. Ale až potom, jakoby. Tak jestli to je intimní... No, to bylo jenom tak jako okrajově, že se nám na to dovedlo to téma, ale v podstatě jsem se chtěla s tebou dostat k jednomu tématu. A to téma se jmenuje, a nechám na tobě, jak ho teď přeložíš, jo. To téma se jmenuje láska. Jo, jak se ho chopíš? Ale je mi to jedno, protože to, co vybereš, já vyberu pak to druhý. To úplně nedostaneme se k obojímu. Takže vlastně šalamounsky se mě zeptala na to, na co chceš, abys mohla sama si to pak celý odmoderovat. Dobře, dobře. Ty asi pravděpodobně malinko narážíš na 2 věci. Jedna věc je láska, jak víme, srdce, amor, tyhle ty věci, 2 lidi se mají rádi, to je jeden druh lásky, jakoby. Pak ještě druhý. A to je můj kamarád Václav Vaňura, který si říká Láska, je to písničkář a pro něj jsem točil teď klip. No a tak. Z těchto 2 témat vybíráš které? Na no já samozřejmě vybírám, protože jsem teďka žena, tak vybírám samozřejmě mýho kamaráda Lásku, který, ne, že bych s ním se líbal, to ne, ale protože to je ve mně čerstvý, protože ten klip měl premiéru vlastně 2 dny zpátky, jmenuje se to Najednou, kdybyste to někdo chtěl vidět. A je to moje vlastně první režie, která je jako obrázky. Jako, že to jako není... dalo by se říct s kamerou, tedy jakože filmová. Takže malinký film, klip je taky film. No, malinký, no. Takže ty jsi předtím dělal divadelní režii, bychom měli říct, kolik jsi jich dělal. Vlastně jednu. Vždycky vlastně, když my si povídáme, tak je to kvůli tomu, že jsem měl nějakou premiéru. Vlastně. Dobře, takže tenkrát to byla takže jsem tady byl 2x. Premiéra, to je pravda. A teď máš filmovou. A to jsem tě i někde slyšela říkat, že se tě ptali, jestli bys měl chutit do filmu, a ty jsi říkal, jako na filmovou režii, ty jsi říkal, měl bych chuť, ale jako neumím to. No tak no, musel ses něco pro to naučit? Já jsem měl strašně šikovného kameramana, který
kterýho znám právě z toho pořadu Na míru, tak jsem si ho tak vzal sebou, protože mě přišlo super, že tady ten Vítek Kaniza, že je jako ještě jako neskaženej a přitom hrozně entuziastický a zapálený do té kamery a hlavně hrozně šikovnej. Takže my jsme byli takový malý štábíček a hrozně jsme se jako navzájem pomáhali, takže si myslím, že jsme se oba dva spoustu toho naučili, což neznamená, že by člověk mohl režírovat nějaký celovečerní film, ale už ví zase nějaký kroky napřed, že ty máš spoustu zkušeností z toho natáčení vlastního, kdy tebe někdo režíruje, tak furt se v tom pohybuješ a když si to pak zkusíš, tak najednou vidíš, že to není tak jednoduchý, ale zároveň něčemu už rozumíš a je to každopádně o pídí krůček blíž k tomu, se k tomu někdy dostat. Je to možná jako v těch dílnách, to k čemu se potom dostaneme, k té výrobě, že vlastně se naučíš další třeba nový nástroj, jak s ním dělat, co víc vyrobit. V podstatě je to srovnatelný. Jo, možná. Myslím, že teď, že si nás poslouchá nějaký renomovaný režisér filmový, tak se říká, ty král, to se zbláznili úplně. Ale je to v podstatě ten příměr, tak ale jako rozhodně je, akorát je o to, s jakými řemeslnými nástroji potom dotyčný režisér pracuje a jak moc velkou věc vyrobí. Tak ty jsi zatím vyrobil klip. Nebavíme se zatím o Oscarovém snímku, bavíme se o klipu. No dobře, ale tak jak jsi k tomu přistoupil ty teda jako to první? Než teda se učíš ty technologie, než máš kameramana, četl jsi ten text, mohl jsi přijít s nápadem, jak to udělat, nebo to tvůj kolega Václav? Ne, Václav písničkář Václav Achlias Láska, tak ono se to sešlo jedno s druhým, jo, protože já jsem měl režírovat nějakou věc, nebudu zbytečně tady brečet, že kdo a proč, ale někdo mi tu věc jakoby vzal. Tak jsi žena, tak můžeš. Jo, někdo mi to prostě sebral. No, takže mě to někdo prostě sebral tu věc, já jsem z toho byl strašně smutný, že to byl fakt taková jako oblož, podvod hroznej. A to byla divadelní věc. To byla divadelní věc. A pro mě jako hrozně velmi smutný příběh, bylo to jako kdybych se rozešla s nějakým chlapcem, mě to přišlo. A v tu chvíli zavolal právě Láska, že má novou písničku a že protože jsem mu hrál asi v 5 klipech a protože ví, že jsem režíroval něco a byl se na tom i podívat, tak jestli bych nechtěl mu narežírovat klip. A já zrovna, jak jsem byl v té náladě hrozně smutný tady z té krádeže mojí nový inscenace, tak on mě poslal tu písničku a písnička byla tak dojemná, že mě to jako hned jako tak nějak jako seplo, o čem by to mělo být, což je pro mě hrozně důležitý, mít ten nápad, jak to udělat a o čem by to mělo být. Jako jo, ne přesně jenom podle toho textu té písničky, ale mít jako nějaký nápad, aby to nebylo, když to je o dvou lidech, co se mají rádi, tak je dost debilní, kdyby chodili spolu po pláži za ruku a byl západ slunce, tak to už jsme viděli asi myslím někdy, takže to jsem to chtěl jinak trošku. No a vlastně se mi to tak vymyslelo v hlavě a písnička byla smutná, já byl smutný, takže jsem si asi 40krát poslechnul po cestě v autě a nějak jsem si to vymyslel a vlastně tak, jak jsem si to vymyslel aktuálně v tu chvíli, tak to už zůstalo. Tak já jsem teď velmi zvědavá, jestli my tady na dvojice budeme hrát vesele anebo smutně, jak moc Míru Noska i vás potěšíme. Za chviličku budeme pokračovat. Dejte smutnou, já udělám klip hnedka. Dobře. Ono se řekne zrežírovat jenom klip, ale ono to není jenom, je to spousta práce, všichni víme i z velkého natáčení, že kolik času stojí třeba jedna minuta, která je potom v televizi. Tak o natáčení klipu jsme si povídali před chviličkou s Mírou Noskem, mým dnešním hostem v Radio Café Vinohradská 12. Já nemohu ještě otočit list, protože já jsem se lehce dotkla tvého natáčení klipu, to vám musím říct, milí posluchači, protože jsme byli někde na zájezdě a Míra tam přivez obrovský fukar, takovou prostě věc, která fouká vzduch na listí. Na listí veliká a přišel a řekl, prosím tě, postav se a začal to na mě fučet, že jsem málem odletěla. A říkám, co blbneš a on, já zítra točím klip, já si musím vyzkoušet, jestli to funguje. Takže tady potud, prosím vás, můj dotek s natáčením mého kolegy do toho klipu. Tak můžeš k tomu něco potom v reálu, jak to bylo? Řeknu, no, protože Láska, autor textu písně, jak jsem říkal, že jsem si toho rychle vymyslel a už jsem z toho neuhnul, tak on říká, tak co jsi vymyslel? A já říkám, no, jak bys si to představoval? A on říkal, no, já jsem si myslel, že v tom hraješ ty a že to je jako v jedné místnosti asi smutnej. A jakoby nic tam není jinýho, jo? Aby to stálo málo peněz. A já jsem říkal, ne, hraješ v tom ty a je to celý venku. Podotýkám, že v tu dobu bylo -2 stupně a budeš převlečený jako Evžen Onegin. Takže Láska, který jakoby je rocker, tak ho to trošku jako překvapilo. Nicméně o tom foukání, tak já jsem to jako vymyslel, že tam je to o takovém jako schodu s dívkou a rozchodu s dívkou a mě napadlo, že by to bylo hezký, kdybych měl
dva lidi a v té ukrutné zimě bych do nich foukal větrákem a že jako když jim vlajou vlasy k sobě směrem, tak jsou spolu a když od sebe, tak jsou, že už spolu nejsou. Jo. Takže jsem musel nejdřív najít herečku, která prostě se třeba narodila ve Švédsku nebo prostě na Islandu, který to nevadí prostě, že bude v šatech s holým krkem a budu do ní foukat něčím. Zároveň zjistil jsem, půjčil jsem si obrovský větrák, už to mě přišlo moc, ale zjistil jsem, že to jako nefunguje. Tak jsem si, mě napadl ten fukar na listí. Vyzkoušel jsem ho na Terezce, odfouk jsem jí vlastně, byli jsme třeba v Jihlavě na zájezdě, já jsem jí odfouk do Opavy nebo kam, protože jsem zjistil, že to opravdu třeba trhá i zuby, takovýhle větrák. No a pak jsem poprosil Janičku Pidermanovou, jestli by nám v tom klipu nehrála. Utrhl jsem jí od dětí v sobotu, řekl jsem jí, že to bude trvat 2 hodiny, čím jsem samozřejmě myslel 4 až 5. No a bylo to hrozně jako legrační, protože nakonec jsme to natáčeli na Ladronce způsobem, že já jsem byl jako hodnej, vypadá to teď, že ne, ale já jsem byl na ně skutečně hodnej na ty herce, že oni jakoby v té strašné zimě polonahý stáli na té Ladronce pívali. Já jsem jim foukal do ksichtu těma, půjčil jsem si ještě druhej ten fukar na listí. Já nevím, jestli někdo jste to někdy zkoušel, jo? To je prostě, ono to třeba sundá i kůru ze stromu, když dáte jakoby to přesně. Ale do toho jsem byl tak strašně hodnej, že z druhé strany z toho fukaru jsem do něj na dvojku foukal fénem, aby to jako bylo trošku teplejší, protože jak lidi vědí, že jsem teplej v podstatě, tak jsem chtěl dodržet tu teplotu. No a takže vlastně najednou ten vzduch neměl třeba jakoby 2 stupně, ale třeba 3, jo? Takže, no ale nakonec to jako vypadá, že to je vlastně jako docela pěkný, no. Takhle to vypadá, když se režie chopí Míra Nosek. Promiň, Terezko, ještě tě musím přerušit, ano. Ještě musím říct k tomu klipu poslední vtipnou věc. My jsme natáčeli, já jsem vybral takový hezký lokace, jako třeba železniční tunel v Davicích, kde se nesmí natáčet, nebo prostě, když jsme točili na nějaký skále, tak za plotem, kde se nesmí natáčet. Takže to bylo takzvaně takovým gerilovým způsobem, aby to bylo jako nebezpečný a hezký. Jo. A točili jsme na Branických skalách, je to naproti Barandovskému mostu. A teď já jsem se hrozně těšil, že to bude mystický, že on tam stojí, jako chce se jako zabít, že? Zjistil jsem, že ne, že tam je plot, tak jsem říkal, aha, tak to musíme točit za tím plotem, takže na kraji té skály. A vzhledem k tomu, že byl sníh, zima, on už byl dost rozfoukaný ze dne předtím, takže mu to nevadilo. A tak jsem ho postavil na kraji té skály v tom Evžen Oněginovském kabátě a točili jsme s dronem, takže celý náš štáb, já a Vítek, jsme byli schovaný jako v lese. A teď jsme kolem něj lítali s tím dronem, on tam stál, byl strašně smutný. A najednou jsme to dotočili a odcházeli jsme pryč dírou v plotě a proti nám šli 4 pánové. Jo. A jeden vypadal, že má policejní uniformu, tak jsme si říkali, aha, tak to je blbý, asi se tam nesmí být. A pán povídá, pracovně? A my říkáme, no, pracovně, co se děje? A on, no, že tady se spíš skáče. A my... No a jako nás úplně upařilo, nám to nejdřív nedošlo, ale zjistili jsme, že to byl v podstatě kriminalista, vyjednavač, koronér a ještě nějaký poslední pán, asi třeba sběrač ostatků, nebo nevím. A oni nám opravdu řekli, že dole mají nějaký jako zázemí, že to tam hlídají. A že viděli strašně smutného pána, jak stojí na kraji skály. Vůbec se nehejbe a nemluví a nespívá a nic nedělá. A jen tam stojí a má na sobě hrozně strašně dlouhý kabát, takový jako do rakve trochu. Takže okamžitě běželi nahoru. Co bylo ale zvláštní, bylo, že oni na jednu stranu byli jako, že zaplať pánbu a na druhou stranu, jo, tak to jsme nemuseli sem tak nahoru. Takže to bylo hrozně pitoreskní, takže my i do poděkování v tom klipu jsme napsali, že děkujeme policii České republiky a hned na to jsme jeli točit do toho tunelu, kde jezdil co 4 minuty vlak. Takže jsem říkal, tak já nevím, no. Takže tak bylo jako vtip. Ale co už může být pro režisera větší odměna, než že to vypadá tak pravdivě. Takže povídáme si, povídat budeme dál na dvojce s Mírou Noskem. Kolik historek člověk může mít jenom z natáčení jednoho klipu, natož potom z divadel, z filmování a bez celého života, tak jako to mají moji hosté v Radio Café Vinohradská 12. Dnes Míra Nosek, herec, náš dnešní host. Tak my jsme se věnovali vlastně tvé teda režii, ale teď já otočím list. Ne moc daleko od lásky, protože mi to nezapovídáš a neutečeš mi z té druhé části. Míro, teď konec legrací, tady furt, že gay a legrace, a to jsou pořád forky. Vážně.
Zaspomínáš třeba na svoji první lásku? Byla ve školce, byla až jako v pubertě. Pojď fakt vážně nás vzít někam fakt do lásky. Co dámy, že pánové, kýve, Radio Café Vinohradská 12, kýve, celá. Chcem to vážně, pojď. Dobře, no, tak to jestli se počítá, že vlastně po obědě ve školce někdo někomu šáhne na pindíka, jestli tohle je láska, tak... tak až takhle jsem to nemyslela. Dobře, no i tohle asi pamatuju, nevím proč Petr Hlubučko, nechtěl jsem jmenovat, ale tak tohle jako podle mě není láska, jo, to je hraní si. Poznávání ale, se. Ale já si pamatuju, že moje první dívka se jmenovala Lenka Dokonalová, jo, už to jako v podstatě je to. Problém byl, že Lenka byla o rok starší, jo, a teď, když jakoby dívky v tomhletom raném věku se říká, že jsou třeba o dva roky starší než chlapci, i když jsou stejně starý, a ona je ještě o rok starší, tak jako v podstatě mě bylo 10 a jí 20, jo, takže to bylo to nádherný vztah, protože já jsem za ní třeba jsem ji měl tak rád, ona byla z Hradce Králové, já jsem byl ze Semil, nebo to jsem furt, jo, no a tak jsem za ní třeba na kole 80 kilometrů a teď jsem za ní přijel, no. Počkej, v těch 10 letech? Ne, tohle bylo, že mě bylo 16 a jí bylo 17. No, ty jsi nám tady řekl číslovku 10. No tak to tak... jsem říkal, ten rozdíl věkou. Ten rozdíl, jako, no, takže teď jí 16 a jedeš... Vážná dívka, a... moje první dívka, s kterou jsem... poznával lásku. Haptickým způsobem se... Nemusíš být ten, poznával jo. Si lásku, tak, ano. Ano, no, jestli se tomu říká takhle, myslím, že si říkáme jako holky teďka. Že po, poeto. No, dobře. Takže poeticky jsme si spolu za to a já jsem za ní na kole a... Tam třeba jsem za ní přijel a teď jsem, normální lidi si povídají, já jsem třeba dělal. Jo, protože jsem nevěděl, co mám říkat. A tohle. No pro posluchače si... Míra Nosek hraje, jak si zívnul. Jo, no, takže my jsme si spíš jako hodně psali. Ona, a pozor, ale je to teda zvláštní, že na mě si nepřijde žádný grafolog, protože já jsem se třeba naučil psát jejím písmem. A píšu jim doteďka, protože ona měla hrozně krásný písmo. Takže já vlastně píšu úplně jako vlastně... Jako holka. No, bezvadný. Vlastně píšu holčičím písmem, no, jsou tam samý kytičky a srdíčka. No, ale vlastně to skončilo to na tom, že vlastně já jsem asi pro ní ještě nebyl tak vyspělý, teď myslím mentálně, jakoby, a tak to skončilo. A já jsem ještě strašně dlouho jako otravoval potom, jo. Až mě začal psát už její novej kluk, Ježišky, co to tady blbneme? A takhle, jo, že to bylo vlastně strašně smutný a takže vlastně to bylo hrozně hezký a hrozně smutný. A já jsem jí říkal Jesus, protože ona měla takový strašně prstinkovaný vlasy a mně přišlo, že asi jediný, co je jako na těch sochách toho Ježíše, jak tam takhle, tak jediný, co je pěkný, jsou ty vlasy asi. Míra, ti chci poděkovat, že jsi nás tak seriózně zavedl do světa své první lásky. Ano, grafolog si na tebe možná nepřijde, no psycholog možná ano. Míra Nosek, naším hostem v kamárně. Ale protože jim ty krabičky... Tak musím se přiznat, že jsem si třeba myslela, že téma lásky, první lásky, bude bezpečné téma s Mírou Noskem, nebylo. Nevadí. Je to prostě zábavný host v Radio Café Vinohradská 12 a to mě na tom baví opravdu hodně. A teď pojďme, zkusím seriózně, když nevím, bojím se. Ne, Míro, jedno téma jsme neprobrali a je to tvoje takové nové téma oproti tomu minulému setkání. Na míru, pořád na míru. No, ono, to je novinka tvoje, a tam ty se novinka... neprezentuješ ani jako režisér, ani jako herec. No, jako herec trochu, jo, protože takhle, ona jo, to je... Jo, hraješ někoho, kdo něco umí? Ona to je novinka teprve rok, a takže není to úplně novinka. Proti našemu minulému povídání, jo, to je novinka, to je tak to myslím. No, ale to je právě, tam já používám to herectví taky, protože spoustu věcí neumím, že jo, tak hraju jako, že třeba vrtám, nebo takhle. Že ty to ale právě umíš. Ne, jako umím to, ale tak chci být taky, zvážníme, tak trošku si nasypu na sebe, že jo. No, ne, prostě taky je to... Je to prostě tak, že to vzniklo za toho covidu, kdy já jsem dělal spoustu, asi 13 jsem napočítal různých prací, brigád. To jsme probírali minule, to si pamatuju. To jsme minule zámkový lažby a vytloukání s příklepem vzduchotechniky a tyhle věci. No a nějak se v této nejmenované televizi si mě někdo všimnul, že by chtěli, aby někdo jim tuhle rubričku, která není dlouhá, asi 5 minut, aby jim to nejenom odmoderoval a neuměl tu práci, a nejenom uměl tu práci a neuměl to zase odmoderovat, tak to chtěli nějak takovou kombinaci. Takže já se to tak jako zaběhu učím, aby to byla nějaká forma. Víceméně si s toho poslední dobou dělám hroznou srandu a dosahuju jako toho, že to tam projde, jakoby. To jsem jako dokázal. Takže to jako prochází
A vlastně dohodli jsme se na tom, že ten princip je, že já jako těm lidem v tomhle tom pidi pořadu nevysvětluji přesný návod, jak se ty věci mají dělat, ale měla by to být jenom jako inspirace, co se dá udělat docela jednoduše a může to být i hezký nebo užitečný. To znamená, že třeba i nemusíme mít všechny nejmodernější techniky, stroje, přístroje, nástroje a jsme schopni něco sami doma vyrobit. Je to tohle jako zličtění. Jo, můj koncept jako byl ten, že v podstatě, když se, já vždycky, když vidím tyhle ty pořady a teď se otevře ta místnost, tam je ten jakoby kutil a za ním jsou ty pokosové pily a já nevím ty všechny věci, tak já přepínám, protože to doma nemám, že jo, prostě nebydlím někde v rodinném baráku. A takže můj koncept bylo, aby to bylo jako, že to jde udělat i se šroubovákem a s normální pilou tyhle ty věci, jenom to trvá delší dobu. Ale bohužel úplně se mi tenhle koncept nepodařilo protlačit, protože vždycky je to obestřený ještě nějakým product placementem, to znamená, že se to musí nastavit na nějakého partnera, který třeba svým způsobem platí ten pořad, takže prostě potřebuje se tam udělat reklama a většina tady těch smluvních partnerů neprodává šroubováky a ruční pily, ale spíš prodávají třeba štípačku na dříví. Takže já potom musím samozřejmě používat i tyhle ty věci, ale zase to je i to, že vlastně s těmahle věcma se člověk naučí, takže je to tak jako, jak by se to řeklo, reciproční. Jaký teď nejčerstvější tvůj výrobek, ať už pro pořad na míru, anebo doma? Co teď si nově vyrobil? Co jsem teďka vyrobil? Teď jsem, prosím tě, se vyrobil. Krabičku, dřevěnou krabičku. Dřevěnou krabičku. Na jídlo. No, jasně, plastovou krabičku jsem vyrobil s mikrovlnkou. No, ale ne, vyrobil jsem teďka, to jsem dlouho měl v plánu, dekl na akvárium z takových jakoby lišt hliníkových, který musí slepit a mezi to dá tahokov. To, jestli máte někdo čas, tak do půl třetí si můžeme vysvětlovat, co je tahokov. Já jsem to taky nevěděl. A prostě takže to mě dalo třeba hrozně práce, ale měl jsem na to čas, protože tyhle ty rubriky my natáčíme většinou tři ty reportáže za jeden den, takže je to tak jako v kalup trošku. A tady na to člověk má čas chvilku, takže byly prázdniny nebo takový krátký prázdniny po novém roce. Takže to jsem vyrobil a docela se mi to povedlo, měl jsem ze sebe radost. No tak ale to je jedině na a to se nechválím teda moc často. Jen se chvál, Míra Nosek, Radio Café Vinohradská 12. Tak ještě chviličku, protože čas je neúprostný, 12. hodina se blíží, ještě chvilku Míra Nosek, v podstatě se budeme loučit, Míro, ale tak na co nás můžeš pozvat? Pozveš nás teď jako režisér, pozveš nás jako člověk, který umí něco přivrtat a vyrobit, anebo jako herec? Tak já nechtěl bych, aby to vypadalo, že se opakuju nějakého, ale přece jenom ten klip, podívejte se, je na YouTube a autor Láska, klip se jmenuje Najednou, nebo písnička Najednou, budeme rádi, když ho uvidíte, já myslím, že je takový smutný. Hele, ti udělám hezký oslý můstek, jo. Ty totiž najednou hraješ asi v 9 divadlech, viď? To je pravda, no. A já nevím, v kterých, takže se společně musíme podívat na portál iDivadlo, aby jsme to zjistili. Každopádně určitě přijďte třeba na představení, co hrajeme docela často s Tereskou, jmenuje se to Tik-Tik v Komorním divadle Kalich a to máme rádi. Je to o obsedantně kompulzivních poruchách. Já mám jedinou poruchu tam hraju, kterou nemám, a jinak mám všechny ty poruchy těch ostatních. Takže ale proto jí taky můžeš hrát. Ty hraješ člověka, který nemůže šlapat na čáry. Představ si, že bys tu poruchu teď měl. Teď jsi to prozradila všem, ale... Ale to je hnedka na začátku. Tak se podívejte na ten klip radši. Ne, no protože kdybys měl tuhle poruchu, tak bys to vlastně nemohl hrát. Ty bys nemohl hrát žádnou naší jinou poruchu, je to tak? No, asi jo. Já teď jak bys nemůžu, šlapal já... na čáry, kdybys fakt nemohl jako Míra? Já nevím, já přemýšlím jako žena, já mám ty krabičky už. Přemýšlím, že si... To je pravda. Já přemýšlím, že Míro, víš, co budeš mít k obědu za chviličku? Ano, budu mít jáhlovou kaši s dipem z lesní kůry, takže jsem v pohodě. Míro, já ti moc děkuju, že jsi byl naším milým hostem. Přejeme ti, ať ti to vydrží déle než 3 dny. Já to nechci. Ať se srovnáš taky, jak ty chceš, a děkuju, že jsi byl tady u nás. Ať se ti ve všem daří letos. Já vám taky děkuju a nezlobte se, jestli jsem vám otrávil dnešní den. Mějte se krásně. Určitě ne. Moji milí, mějte se krásně. Dvojku můžete naladit a blízká setkání i zítra. Mým hostem bude vědkyně Aneška Kuzmičová. A pokud chcete přijít do Radio Café Vinohradská 12, tak tu za týden bude mluvit i zpívat Leona Machálková. Krásný den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.